Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak budu strašně moc rád, pokud půjdete do item shopu a zadáte si tam kód MAXI, protože když se na tohle video díváte, jestli se na ně díváte v pátek, tak od soboty do pondělí od 19. do 21. dostáváme místo 5% vlastně z toho, co si koupíte náš sak, 15 s MAXem, takže budeme neskutečně moc rádi, pokud použijete náš sak. A já budu vlastně dělat přes víkend to, že pokud mě na můj Instagram pošlete, natočíte video vlastně a pošlete mi ho, jak si něco kupujete náš sak a napíšete k tomu vaše jméno ve Fortniteu, tak zítra na streamu budu hrát vlastně kreativ s těma, co používají náš sak, a nebo se sabama, hej. Takže budu určitě moc rád, že nás podpoříte a vy už si užijte video. Čus. Jsem vysoko celkem. Jste nízko. Nikdo nevím, jo, také ty víš možná. Jeden tým jsem ne, slyšel. Nikdo. Komu jebe ti? Vypadá, že kam poločit nikdo. What the fuck? A kam padají ty lidi, kurva? To lidi padají prostě na dva baráky. Na dva baráky prostě budou padat tři týmy, to opět vidím, vole. Ne asi. To je tak jak v solech, kámo. Kámo, neležíš prostě. A tak jako byl to první late ve skvadech, hej? Jako můj taky to byl late ve skvadech. No. Ale kámo, my tady prostě máme free loot, chápeš? Jako totálně. Máme, no. Jako ten, nebudu jmenovat. Až jsem neměl ani full shieldy. Dobrý, já jsem myslel, že máš max. Aha, takže to, mě to prostě zmizne před tebou. Já je vezmu. Ale jste ryby vemu, hej. Kámo, já jsem úplně lucky, no kurva. Hej, už jsme dačím, to tady je. Loguju tě. Loguju tě. Loguju tě. Čup. To, Tam je Ilka. Bylo tady to bylo na česko. RPGčko. Beru místo, nejdu. 11 raket. RPG. 11 raket, let's go. Ale musíme to nějakou vyházet už hlavně. No, tak musíme rychle třeba tady tu horu vzít. Ne, to nejde. Ne, já bych šel možná tam jak předtím. Lepší do zóny by jsem vyšel, no, alebo... Tam mám, aby to za kempu tady čtyři. Fajtíme. Podkopávám ho. Mám to. Nice. Adamus. Rakety. No. Mám čtyři. Elku. Zbytek ber. Já tak nemám rád. Tady máte 3 metry, když 5 míníček. Já mám 3 metry. Ok, tak já beru pořád ty ryby. Já mám 15 míníček. Kámo, tak jít kem, počkej, tam má 50. Na jakém stromě je ten airdrop, jo, tady na tom. Skopám ten airdrop, jo. No, je by to. Paši, pojď na mě, ty. Chill, je tady ten pro airdrop. Max vždycky 10 metrů a chill. Já ti toho skara nechám, jo. Půjdou ještě dozad ti tejci. A tak můžeme vynejdět, jestli chcete hodně. Tak jo, pojďte. Ale oni to budou čekat, kámo, oni to budou čekat, ale. Nebudou. Takže tři, dva, bacha, ještě záda tejci. Záda tejci. Jde! Nok! Hej, Míša, bacha ti tejci! Bacha ti tejci, snipey! Míšo, mi dejte. Au. Pojďte do zóny. Já si dám dva bigas. Pojďte pro ten loot, ale oni já mu jinak vezmou. Chilluji. Já mu ho vezmu, tam bych nešel, kam, tam bych nešel. Ne, pojďte, já mám RPGčko, já budu avizovat, pojďte. Tak jdem. To nevezmou, pojďte. Ale bacha pravá strana. Jo. Máme loot. Zlatá bolka. Beru za to bolko. Beru raketomet. Nemáme raketomet, neber další. Beru Míša. Beru ty ryby. Hej, cyklopry. Rakety, neberte raketomet, máme raketomet. Raketu jednu. Jdem do zóny. Halo, zjeme, proč bereš druhej? Bacha, do zóny, nejde, jsem dead. Jak chcete? Dostal jsem fokus. Piju biga. Zdrašil nás. Skurma. Musíme jí bryč. Tamhle, z SDčka. Musíme jí bryč, kámo. Lezit.
Stavím z briku, stavím z briku, jo? Jo, stav tu z briku asi, no. Žáme, Matě... dropuju ti tady jednu. Počkej. Já můžu dávat vetky, Já mám volný místo, jestli máte něco navíc, dávejte. Já mám jeden granát, já ho musím tam hodit, jenom tak jako provizorně. Já mám volný místo, ale že mám volný místo. Kámo, ale jak jsme je vybombili? Hej, volný místo, volný, halo, něco navíc. Dej, splitejte mi něco. Nic. Hadíku, pozor, tady můžu dát. Musíme jít do zóny, musíme jít do zóny. Jo. A pozor, tady. Tady jsme v zóně. A ne, nepošuje z jame, halo, halo, z jame, kam jdeš? Já jsem rozpravil bejsku večer. Ale proč, důvod? Nepotřebujeme 4-metrovou, nemáme tady to, kámo. Greg! Posílám. Spamuju vpravo, toho baráku. To starte, čekajte na zónu. Kolik matra? Mám 1200. Málo. Já tě spuším, Maťo, sorry, to stali, no, co kde. Granáta má. Jenom 20, Maťo, pojde. Jenom 20 granátů to přežije. Hej, pojďte turma, pojďte tady. A stavte schody. Pojď tam poslat raketu, ať nás nepíkujou. No a jdem. Kamo, on tam je zase někdo na háji. No, to je v háji, kámo. Máme raketometým, pojďme jít. Aha. Co, zničí ten malý stromek. Zničí ten malý stromek, posranej. Dobrý. Sprejuj to dolů. Posílej to dolů, ale dolů jim to posílej, halo. Zničím to celý úplně. Pojďte. Sprejuju. Mám high. Vemte high, sprejuju. Mám high. Leplej. Za náma, pojďte za náma s hárdíkem, pojď. Mám poslední raketu. Easy. Sprejuje, dávám jim tam raketu. Hej, budu rozšla. Kryju, ať nás nikdo nemůže vzít. Oni tady rozšlou, kámo. Nedostaň snipe, halo zjame, jsi úplně na free na snipe, děti, nepíkuj tak. Nemám moc matra. Já taky nemám nejvíc matra, jako já mám 700 matra, nemáte někdo? No, taky málo. Já budu stavět, ale tak mě dejte, já budu hlavně stavět, tak mě... Já nemám rakety. No ale dejte někdo matro, já budu stavět. Do další zóny, dejte matro někdo, budu stavět. Halo. No ale, tak kolik máš, co je málo, aha, no tak to nevím. Hej, nemáš rakety jim to podkopat, pojďte fokusovat Enko. Okay. Tak jak budem rotovat, ale pojďte rotovat turma. Jo. Hej, tady je free drop, já ho beru ten drop. Další skaro mě, dva bigy, dávám bigy v zóně, pojďte. Já si dám biga. No tak pojďte do zóny, Maxi, halo, pojďte. Tady je úplně free rotate, extrémně free rotate tady je. A fakt já jsem drop? Jo, máme high. Hej, tady máte biga, dropuju ty dva bigy, vente si je. Já si vezmu, drop, já taky dropně mi. Pojďte, zóna. Ten na high je cracked. Hej, ale já mám 200 matra, stavím, tak buď někdo stav, ten bojím, dropněte. Já mám taky málo, jako já nemůžu taky dostat vyrušit. No tak co je málo, tak čísla. Už jde. Ještě 200 třeba. Ok, nice. Hlavně podkopávejte, ať nemají high, ať nikdo nemá high. Pojďte tady přes ten kopec. U mě. Hoděte. Tok! Zóna. Crack, tady bílý, sprejte ho. Zóna. Stavím, expandu. Let's go, kámo. Free jsme v zóně, střílej. Podkopej mu to, podkopej. Hlava, dostal hlavu za letu. Máme zónu. Jde to dozadu, máme zónu. Holděte všechny. Po nám se staví tapek. Nice. Dáte za zóny, fistik, halo. No. Dorážím,
miny! Let's go, kámo. Dobře, GG. Yes, kámo. A to je ono ten hype, to je prostě, vidíš, to je ono. Let's go.